Právě se nacházíme na akci Žižkov sobě, kterou pořádá Palác Akropolis a zrovna právě teď děláme jeden projekt v rámci Žižkově sobě a to je Traffic Dance Art, který vlastně obalujeme celé auto, které už 4 roky pracuje Lukáš Rajs s Martinem Podaminem. Lukáš Rajs, akademický malíř a sochař, který tohle staré požárnické auto přebudoval na pojízdnou stage a dneska se pokoušíme udělat z toho happening, tak uvidíme, co se stane. To mám 4 hodiny, takže budu dát asi všechno, co mám. My to auto celé obalíme do bublinkové folie a do různých folií a potom kluci kolem Jana Mika na to vběhnou s barvama, sprejema a bude to takový jako street art. Hele, budeme používat akrylové barvy, prostě asi velký plochy barevné skvrny. Prostě to na to naléme barvu a budeme prostě od těch stejkanců dál pokračovat dál a vytvářet ten obraz. Prostě jde o přímou improvizaci, jako dopředu. Teďka teprve skládáme ten koncept, jak by to zhruba mohlo vypadat a jaký prostě vynecháme plochy, aby vyšlo vlastně i to auto z toho vylezlo ven. No a potom, když to bude udělané, když vlastně vznikne jakási jako pojízdný výtvarný objekt, tak se to rozdřeže a to auto by mělo vyjet, takové jako kdyby z kukly. Jestli se nám to podaří, to nevíme, ale tak uvidíme, no. Každopádně naše práce je ho prostě pojmout a pomalovat a pokud možno nezničit prostě to železo, který je pod tím, že jo? Protože to je diplomová práce Lukáše Rajse a ten by nás asi zavraždil, jako. Těžkýho na tom je vždycky to dát to dohromady vymyslet to, že po každý to představení je v podstatě od jiných technologických řešení. Většinou ani nevíme, jako, kde bychom to okopírovali nebo kde bychom se inspirovali, protože ty věci vymýšlíme na místě a když jsme ani nevěděli, kolik máme koupit té folie, jak to budeme balit, kolik barev na to vlastně budeme potřebovat, to se všechno uvidí až dneska. Děláme to, protože jsme všichni úplně vypatlaní, protože jiný důvod na to není. Dělám to, co mě baví celý život. A tohle mě bude hodně bavit. Naštěstí ten projekt máme spousty partnerů, podporuje nás magistrát, podporuje nás práci, podporuje nás samozřejmě Palác Akropolis, nebo ten projekt je Palác Akropolis, jo. Takže v tomhle směru zaplať pánbu, že to existuje. A samozřejmě, když se to podaří, tak je to potom super pocit, jo. Ale předtím jsme všichni vypsychovaní strašně. Ten projekt jako je určený vlastně pro všechny lidi, kteří zajímají alternativní kultura, alternativní věci. Rádi se dívají na věci, které jsou nové, neobvyklé kombinace, nečekané kombinace. Přesně jako starý nákladák s hořícíma křídlama na Václaváku, nebo zabalený nákladák obří do igelitu, prostě do parku Parukářka. Ale a pro koho je přímo tohle představení? Asi pro lidi, kteří mají rádi výtvarné umění. Samozřejmě pro lidi, kteří ocení starý auto, protože to a zároveň auto jako sochu, že to auto je vlastně socha. Takže art je asi pro výtvarníky a pro lidi, co mají rádi výtvarné umění. Ale co se týče těch situací a těch akcí, jsou tak strašně rychlí, že než si uvědomí, že se něco děje, tak je konec. Spokojenost pouze vychází z toho, když vidíš tu věc jako komplexně, že ta kompozice a všechny ty věci v rámci té malby vždyť to může působit jako patlanina pro tebe, nebo respektive pro mě, mají obrazově smysl. A já si myslím, že to mělo obrazově smysl, takže já jsem za sebe spokojený. Jestli si můžu dovolit být tak drzej.